Na celém světě žijí děti, které mají neuvěřitelné schopnosti již od narození. Od narození disponují znalostmi, které jim nikdo z nás lidí nepředal, a hlavně by se je normální dítě v tak útlém věku ani nemohlo naučit či pochopit. Těmto dětem se říká indigové, křišťálové nebo hvězdné děti. Indigové se jim říká proto, že dle parapsycholožky Nancy N. Tapeové, která tento termín zanesla, mají mít indigově zbarvenou auru. Křišťálové je jen jiný termín a hvězdné proto, že mohou pocházet z hvězd. Příkladem těchto dětí, žijících v současné době, může být Sho Jano, který v roce 2002 jakožto 12letý promoval s vyznamenáním na univerzitě v Chicagu. O 6 let později, tedy když měl 18 let, získal doktorát v oboru molekulární genetika a biologie buněk. Dalším zástupcem může být Ainan Celest ze Singapuru, který své první slova vyřkl teprve ve 2 týdnech věku a v roce 2006 v 6 letech měl přednášku o kyselinách a alkaloidech. Nakonec v roce 2013 se 2letý Adam Kirby stal nejmladším členem britské Menzy. Ve 2 letech získal v inteligenčním testu 141 bodů a knihy začal číst ještě předtím, než dosáhl 1 roku věku. Všechny tyto děti mají neuvěřitelnou schopnost intuice, vnímavosti a extrémně rychlého učení. Umí mluvit, číst a řešit problémy již po pár týdnech a měsících po narození a těchto dětí je stále více a více. Dalším hlavním rozdílem je, že již od narození disponují znalostmi, které by vůbec neměly mít a o kterých kolikrát nevíme ani my. Jak je to ale možné? Je to nová generace lidí, která se sama vyvinula? Nebo těmto dětem, aby byli na vyšším vývojovém stupni, pomohly jiné bytosti, manipulací a aktivací jejich DNA? Známý fenomén po celém světě je tvrzení lidí, že jsou unášeni mimozemskými bytostmi. Vesměs se všichni tito lidé shodují, že je mimozemské bytosti neustále unášejí, aby zkoumali jejich DNA, kdy se mohou snažit se jí i upravovat a tím vést lidstvo vývojovou cestou, jakou chcou oni. Jestli se ale jedná o ty hodné mimozemské rasy, které nám chcou jen do pomoci se dostat na vyšší úroveň vědomí a vědění, nebo o ty druhé, které nás jen chtějí využít a dostat na svou stranu, není jasné. To se ale nejspíše hodně brzy dozvíme, protože těchto případů je čím dál více a právě se i nacházíme ve vzestupném období, které probíhá nyní v letech 2000 až 2022. Když se podíváme zpět do minulosti, vždy se zde objevovaly děti, které díky svým schopnostem vyčnívaly, jako Mozart, Einstein, Pythagoras, Tesla, Werner a mnoho dalších. Vždy, když se nějaké takové dítě objevilo, došlo k velkým pokrokům na všech polích vědění, jako v matematice, fyzice, chemii, duchovna a podobně. Díky těmto znalostem se vždy lidstvo vyhouplo o velký krok vpřed. Dokázali jsme najednou spočítat pohyby hvězd, využít sílu atomu a dostat se do vesmíru a přistát na měsíci. Jsou zde a připraveni nám pomoci nastartovat takzvaný nový věk, tedy dobu míru, uvědomění, prosperity, lásky a velkého posunu vědomí, aby se konečně i naše civilizace mohla navrátit zpět a přidat se k ostatním rozvinutým civilizacím, tak jako se zde na naší planetě již několikrát stalo.
nyní jsme na řadě my. A až se tak stane, ti, kteří budou v harmonii s tímto novým světem a vyšším vědomím, opustí tento svět a budou pokračovat dále. A pak zde na Zemi započne opět další cyklus, další lidské civilizace. Ruce těchto dětí mají léčivé schopnosti a jejich mentální schopnosti jsou na velice vysoké úrovni. Mají tedy tyto děti přímé spojení s mimozemšťany, telepatické či nějaké jiné? Důkazy, že se těchto dětí rodí mnohem více než v minulosti, existují a lidé na celé planetě to již také vnímají. Vědci z americké univerzity spolu s antropology výzkumem zjistili, že za posledních 5000 let se naše DNA změnila o 7%, což dokazuje rychlejší a rychlejší genetický vývoj. Tyto děti jsou telepaticky nadané a jsou schopny vidět věci, které ostatní lidé ani netuší. Dokáží si pospojovat informace tak, že výsledkem jsou nové objevy, na které předchozí generace ani nepomyslela. Přes 2000 let starý řecký příběh o hvězdném dítěti. V 6. století před Kristem žil v Řecku Mnesarchus, což byl otec Pythagora. Jednoho dne se vracel domů, když uviděl na cestě opuštěné dítě hledící do slunce. Mnesarchus dal tomuto dítěti jméno Asteios, což v překladu znamená hvězdné dítě. Mnesarchus toto dítě adoptoval a vychoval ho spolu s Pythagorem a jeho dvěma bratry a tak se stal členem rodiny. Dle řeckého mýtu zaznamenaném Antoniem Diogenem dal Mnesarchus toto dítě Pythagorovi, aby se od něj nadále učil. Přestože byl Pythagoras jedním z největších matematiků v dějinách, mnozí věří, že mnoho těchto vědomostí pocházelo právě od tohoto dítěte, či Pythagorovi pomáhalo s porozuměním jeho vlastních schopností. Tohle dítě bylo tedy takzvaným pravým hvězdným dítětem, které mělo opět pomoci lidstvu a předat nám schopnosti a vysoké inteligence je zaktivování dalších článků naší DNA. V naší DNA je mnoho článků, které jsou přechodně neaktivní. A právě vývojem a genetickou modifikací DNA bylo zjištěno, že obsahuje genom neznámého předka. Tato studie tedy částečně prokázala, že takzvaná odpadní část naší DNA nemusí být vůbec odpadní. DNA je totiž vlastně kód a to, že jsme jej dosud plně nerozluštili, neznamená, že je to jen odpad. Je velice možné, že aktivováním části této odpadní DNA získáme zpět své schopnosti a to i právě nejspíše provádí mimozemské civilizace těmto indigovým dětem. Tak, to je vše k tomuto videu. Komu se video líbilo, tak díky za like a u dalšího videa naslyšenou.